byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show na Primě? Já jsem byl pozván, je to dneska ani ne celé dva dny. Byl jsem pozván jako náhradník a samozřejmě jsem přivítal, uvítal to pozvání, vážím se toho, byť jsem pracovně velmi vytížen, protože jsem právě uprostřed přípravy nové knihy. Máte představu, na co se asi kreslíte? Abych byl upřímný, tak vůbec netuším, na co se Honza bude ptát, to je první věc. A druhá věc, že v posledních párech dnech se událo spoustu zajímavých událostí a řekl bych novinek v mém životě, tak myslím, že zabudou si Honza i tímto směrem a myslím, že se to jeho i jeho rodiny maličko týká také. Kdybyste si role vyměnili, na co byste si odtali na první? Mě by nejvíce zajímalo, jak se Honza vlastně má a jak mu skvétá jeho biznis, o kterém nedávno hovořil a dokonce i přednášel na vysokých školách. Poslední otázka z mé strany, jak se cítíte teď tady při natáčení, máte trénink? Cítím se velmi dobře, trémista nejsem, nervózní taky nejsem a dneska jsem si to sem přišel s vámi se všemi užít. Tak já vám děkuji za odpovědi a přeji příjemný večer. Děkuji vám také.